točí udělal, a to je právě první díl naší nové série. A to je vlastně Survive. A my tady máme takhle tornádo, že je to tady hezčí. Co to si? Ne, ty tornádo. Sakra, musíme si pro věci, ale ne, ono mě to snad nepustí domů, to si ze mě děláte srandu. Sakra, vždycky když vyskočím, to tornádo mě někam odhodí, ale já si potřebuji pro věci. Lítací prasata. Tohle je genocida prasat. Ah, já nevím, to pak není genocida, ale to je teďka jedno. Sakra, asi bych neměl skákat. Já pojď, a hezky si šiptem, ne. Bože, potřebuji se tam dostat. Ne, moje věci, můj dům. Debilní tornádo, to zombie, ne. Možná až když do něho bohu, sakra, tak vyletí. Jo, bože. Tohle je zkáza našeho světa. Bože. Co to sakra je? Ne. Já se to ani mít pryč, ale dneska, když vyskočí, tak je to... Wow. Dobrý. Hodí prostě někam. Jako teď. Sakra. Ne. Ne. Já tam nechci. Sakra. Tak, já jsem zpátky. A jsme tady na novém světě, můžete si všimnout těch nádherných mraků, který jsou tady jiný, jsou takový realističtější, a i když se na ně podíváme, jo, je to nádhera. No. Ale tohle je weather mod, nebo chcete-li tornado mod. A já jsem ho natáčel kdysi, když jsem byl ještě malý dítě, a prosím nehledejte to video, protože je to naprosto strašný. Ale hodně lidí mi tam psalo, že by to chtěli zase vidět, ať to natočím znova. A já jsem si řekl, tak teďka potřebuju stejně něco natočit na ty prázdniny, že jo, a tak mě napadlo, proč je tohle. Takže máme tady pár bloků. Je to jiný než dřív a je to rozhodně hezčí, podívejte se na ty mraky, jak jsou krásný, že? No, takže jako první blok, tady je tornádo senzor. To vlastně rozpozná, že je tady to tornádo. Nějak nás to tam určitě teleportuje, když na to klikneme. Zajímavý. No, pak je tady tornádo siréna, která začne houkat, když přijde to tornádo. Pak je tady wind wave, což je taková, já jsem musím dát ten písek, což je taková věcička, která vám vlastně ukazuje, jakým směrem fouká vítr, to poznáte podle téhle slepičky tady na vrchu, a tady vlastně aj, kde je co, tady je north, což je sever, south, jih, a tady máme teda východ, east, a west je západ. Takže tak. Pak je tady weather forecast, ten si dáme sem. A to je, dalo by si říct, taková předpověď počasí, tady to všechno uvidíme. Pak tady máme weather machine, což je právě do toho kreativu, když to řeknu, vás tam ptá vedle. A když na to klikneme, tak se nám změní to počasí. A weather deflector, no asi vám nemusím lhát, ale prostě netuším, na co to je. A pak je tady další věcička, tu si dáme sem. A to je anemometr. To se vlastně točí podle toho, jak velký je zrovna vítr. Také malý vítr, takže se točí málo. A už se trošku zvedá vítr. No, když na to kliknu pravým, tady na tohle, jak se to jmenuje, weather machine, tak jsem teďka dal lightning. Jak vidíte, jak se tady formují teďka ty mraky, jak se tam spawnujou. Jo, takže tak. A jo, tady se nám to začíná trochu rychleji točit. A měly by začít padat v podstatě plesky, nebo se trochu blízkat by se mělo začít. No a už tam začíná ten vítr, ho můžete slyšet, tady se to točí. No a nějak nám to ustává, nebo co teďka? No, takže mělo se blízka. Tady máme teďka velký vítr. No a už se to točí celkem dost rychle. A už slyšíte ty hromy a tak, no. Nádhera, tady už se nám, tady nám vítají listy, už jste mohli vidět možná. Tady vidíte teďka občas, že? Podíváme se k těm stromům. Vidíte ty listy, které projítávají? Že? Hezky. No. Tady máme haj, což jsou vlastně kroupy. Jo. Vidíte, které padají takhle. Ty malinký pátek, ty kostičky. Jsou ty malinký kostičky ledu vlastně. Úplně nádhera, líbí se mi to strašně. Už tady vidíte ty blesky. Kroupy padají, prší úplně hnusný počasí. Až je mi z toho skoro zima vážně. Ale jenom skoro. Až tak to naštěstí neprožívám. Můžeme se podívat tady do těch mraků, jak to vidíte, tady fakt ty pár těch, jak jsou úplně
nádherně je to udělaný, fakt se to moc líbí. A tady prší takovou úplně nádherně. Tady očivně to teda neprší moc z těch mraků, ale prší to už na dníla. A to je takže tak, já se tam podělal zpátky dolů. A trochu mě asi uvěstí být. Tak, a my se podíváme na další top časy. A to už je tornádo. Teďka vidíte tady ty bloky a všechno. A teďka si tam odnoháme tady 0. A unese mě to taky. Je, lomilo se tam ten boj. Já jsem si tam odnoháme tam dát, ale už tak přežiju. Teďka máme spalu boj. Takže asi tak. Takže no, asi dám si. A ještě, že je tady ta voda, už vidíme mrtvej, dáme si kejmo. Takže takhle mi to krásně uneslo. Tady vidíte, jak tady lítají ty bloky, to listí a tak, jo, když je to blízko. Trále, občas tady vidíte, no, jak to táhne ty bloky, když už jsou blízko tornáda. Ještě, pojď, unes to, jak to krásně vidí. Ale to dáme. A teď právě kde to máme? Tady. Když se tady položíme, tak tady uvidíme toto ráno. Můžete vám to samozřejmě jasně tady, když hrajete normální Minecraftu, nemusíte mít to vaši. Tady to vidíte, jo, teď už to načeho. A i vám to ukazuje, kde je nějaký tady, tady kolik tady mraků nebo co, takový jako věcičky, kolik je tam party. Nemusíte na to mít na tu mašinu ani. Na místo se nedokáže unést. A teďka dáme to jako cycle, takže to dáme už konečně přestane. Tady ty bloky vidíte, jak ještě odlítají. No jo. Tak to je asi ten tropical cycle, že to unášíte. Protože tady vidíte, jak to všechno vylítá, jo. No ty jo. Já nevím, já ten mod prosím. Jako vemte si, jak je to úžasný, vidíte, jak to všechno odlítá. No kdo by se do toho nezamiloval, řekněte. Podíváme se za něm. Wow, co to, a jo, já jsem pod vodou, jsem si říkal, co to se kraje. Tak. A pak je tady zase normální déšť. Normálně nám tady prostě prší, ustupují už ta černý mraky, pomalu mizí a nastupují jenom bílý mraky, v případě teda už takový ty normální obloha, občas nějaký ten mráček. Letní obloha, víte co? Vedro. Tady nám prší. Pod náma jsou mraky, prší očividně z vesmíru. Slunko, slunce, chcete-li? Je to nádhera. Jo. Takže to bylo vlastně všechno z tohohle módu. A já nevím, co k tomu dále říct, je to prostě nádherný mod. Rozhodně ho doporučuju, máte samozřejmě v popisku link. A tady aj vidíte, kde tady prší teďka. Je to rozhodně super mod. A já ještě se tady dám do pozadí to tornádo, ať se tak hezky s váma můžu rozloučit. Nechci kroupit si tornádo. Tak, ještě trochu dál popojedem. A já se tady s váma rozloučím. Thank you.
Takže to je všechno z toho videa. Já doufám, že se vám líbilo. A mě už nezbývá než říct sluníčko, nebo chcete-li tornádo, dělá pá pá.